Můj desetidenní maraton se blíží do cílové rovinky. To bylo sekcí, to bylo pohyblivých obrázků. Buši, vem si příklad ze Smíchova. A nebo tak nějak. No. Všude zběsile raší žluté květy. No. No. Ježišmarja! No jo. Promítá se ve Village Cinema v Anděl. Ve 14:15. Tak ještě jednou, jo? No, vzhledem k tomu, že jsem letos se do kina dostal pouze dvakrát, tak to svědčí o tom, že festival byl úspěšnější než minulý rok, protože bylo tady nesrovnatelně více lidí. I Klaudia Kardinálová zatoužila po českých pampeliškách. Vůně žluté filmové revoluce přivinula filmovou divu takovou silou, že ta v přílivu blesků nedokázala opustit plakát, bez kterého si už nedokážeme představit letošní jaro. Měla jsem velké štěstí, protože jsem pracovala s nejvýznamnějšími režiséry a natáčela jsem po celém světě. Když dostanu scénář, otevřu ho a přečtu si první dvě stránky. A pokud mě nezaujme, tak ho zase zavřu. Pro mě je úplně nejdůležitější režisér. Jakmile přijdu na natáčení a rozjede se kamera a světla, tak okamžitě pochopím, jestli ten film je dobrý nebo ne. Vycítím to. Jsem zvíře. Ano, jsem zvíře. Začalo to tak, že mě zvolili za nejkrásnější Italku v Tunisku, když mi bylo 16. Ale to byla náhoda. Já jsem tam kvůli tomu nepřišla. Najednou jsem se prostě ocitla na pódiu. A když jsem později přijela do Benátek, Alain Delon mi řekl, že mě zná, protože se naše gondoly někde minuly. Vůbec nevím, jak mě mohl vidět. Ovlivnily filmové role váš soukromý život? Žiju hodně životů. Byly to tisíce různých rolí, což je úžasné, protože zpravidla žijeme jenom jednou a já jsem žila asi 150krát prostřednictvím různých postav. Mým nejhezčím zážitkem je skutečně setkání s Klaudií Kardinále a strávil jsem z ní několik hodin a je to dokonce i zábavná, příjemná společnice, takže přiznávám, že mě okouzlila. A konečně i v Praze budeme mít otisk Klaudie Kardinálové. Praha se tak po dlouhém čekání zařadila mezi filmová velkoměsta. Zanechala jste ještě někde jinde své otisky? Všude možně. Kde všude? Třeba v Hollywoodu a na dalších místech. Ono to vypadá, že to opakuju v poslední letech skoro každý rok, ale tento ročník zase byl skutečně nejúspěšnější z těch všech. 284 představení jenom v Praze. Počet diváků překročil magickou hranici 80 tisíc. Návštěvnost byla vyšší takřka o 15% než loňský rok. Víte, jaký je to pocit, když přečtou vaše jméno? Neskomolího. A vy si kráčíte převzít prestižní kus slitiny. Co se vám tak asi honí hlavou? Dívá se celý národ. Máma, táta, pan premiér, děti, manžel, bývalý manžel, budoucí manžel. Kam sošku postavím? A to ji budu muset celou závěrečnou party tahat, nebo mi na někoho kruce, kdo mi ji bude nosit. Už chápete? A když se vám ji podaří uhájit až do raního kuropění a ruce už máte vytahaný jako orangutan, trnete, zda taxikář nezneužije vaše 2 promile. Znáte Kristiána? Byl to náš právní. Jo, znám, ale dlouho jsem ho neviděl už. No. On je student? Samozřejmě si vzpomenu na slavný český film Kristián. Ne, ale já jsem jmenuji Kristýna. Teďka si na to opravdu nespovedu, no. Jen to, že to je filmovace na Kristián. Ostře sledované kolony vyjíždějí do areálu multiplexu. Lovci autogramu mají poslední příležitost rozšířit svou sbírku. Italia.
Co byste dělal s Kristiánem, kdyby zavítal do vašich rukou? Pravděpodobně ji odnesu doma, vyndáme ji na stůl a možná si s ním bude hrát jako můj malej syn, který si hraje úplně ze všem. No to teda vůbec nevím, protože to vypadá to hrozně jako nebezpečně a neskladně. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte, aby vám představil paní Klaudii Kardinále. Již po 11. bylo vyzváno 100 českých a zahraničních filmových a televizních kritiků a teoretiků, aby svými hlasy rozhodli o udělení cen české kritiky Kristián za nejpozoruhodnější tvůrčí čin uplynulého roku v oblasti animované, dokumentární a hrané tvorby. S filmem Světlonož zasvítil Václav Švankmajer. Za dokumentární tvorbu si ho odnesl snímek Zdroj Martina Marečka. A co hraná tvorba? Tak to je štěstí Bohdana Slámy. Já se povolám, já se tady bloudil mezi těma panelákama. A ani Klaudia Kardinálová neodešla bez Kristiána. Odnesla si ho za přínos světové kinematografii. To je tíha. Grazie, grazie. Sladké nakonec. Tento ročník byl opravdovou pochoutkou pro všechny mlsné filmové kulináře. Mňam. A znají hosté na konci už symbol festivalu? Já mám alergii, pampelišky nenávidím, neboli já je snesu jenom od Parafiniče. Pampeliška. Výborně. A myslíte si, že Febiofestové pampelišky přinesly do Prahy jaro? S vodou, nebo jo? Jo, přinesly jaro. A máte nějaký nápad na symbol na příští rok pro Febiofest? A pampelišku znova? Ježiši, kopretina z těch krásných filmových pas. To není kopretina, to je... To je slunečnice. Jo, to jsem se všimnul, dostavy. Ne, ale... Dostavy teda. Co by mohlo být logem příštího Febiofestu? Vlašťovky. A to je od nás z Centra pro tento rok všechno. No a co s tebou, sirotečku? No co? Vezmu si tě domů a budu se tobě starat jako o vlastního. A nezapomeňte, Febiofest pokračuje mimo Prahu. Pa. Za rok se vrátím. Vrátím se zase.